fotografie velkého náměstí, v jejím čele je budova biskupství, po levé straně dům Ušpuláků, po pravé straně jsou potom další domy. Je to fotografie ještě z období, kdy biskupství mělo střechu z drobných šablon, barevných šablon, potom po požáru ta střecha vlastně zanikla. Zůstal ten tvar, ale zanikla ta barevnost střechy. Dům Ušpuláků s vývěstním štítem Josefa Pilnáčka nám napovídá, k čemu sloužil. Josef Pilnáček tam měl voskařství a ten dům vlastně sloužil jako prodejna v té předchozí době. Dokonce i se tam ty voskové svíce vyráběly. Fotografie nám ukazuje historickou zádlažbu, jak se dochovala zhruba až do 50. let 20. století, kde ve střední části byla zlomková čidičová dlažba od Kunětické hory. Byl to povrch velmi nerovný a jenom v těch pásech, kde se jezdilo nebo kde se chodilo, byla vsazena dlažba taková klasická z dlažebních kostek, buď pískovcových nebo žulových. Takže ten současný povrch asfaltový vlastně nám zakrývá zejména tuto dlažbu, po které se chodit prakticky nedá. Ta čedičová dlažba je původem ze 17. století. Je zajímavé, pokud se mluví o rekonstrukci velkého náměstí, řešení osvětlení. Ta historická fotografie nám ukazuje vysoké stožáry, patrně se jednalo ještě o plynové osvětlení. Je to už tedy doba moderní, kdy už se na tom náměstí svítilo. V těch předchozích dobách barokních, renesančních, středověkých, vlastně takové to osvětlení na náměstí nebylo. To světlo maximálně procházelo z těch podsíní domů nebo z těch domů, kde se svítilo. Ta fotografie je velmi zajímavá tím, že děti vždycky rády pózují fotografům i před těmi zhruba 100 lety.